vystoupil na křtitel a kázal v Judské poušti. Čiňte pokání, neboť se přiblížilo království nebeské. To je ten, o němž je řečeno v ústě proroka Izajáše. Hlas volajícího na poušti. Připravte cestu Páně, vyrovnejte mu stezky. A tak dneska jsme tady, abychom se setkali s Pánem Ježíšem Kristem, abychom se setkali spolu navzájem, abychom prožili ten čas u Božího trůnu, abychom mohli slyšet Boží slovo a pojďme zahájit společně se budeme modlit. Pane Ježíši Kriste, děkujeme za to, že jsi tady. Děkujeme za to, že můžeme mít v tobě tu naději, pokoj, že nám dáváš radost, že nám dáváš smysl, že ty jsi ten důvod, proč jsme tady. A tak prosíme, aby i dnešní shromáždění si požehnal svojí přítomností, svým dotykem. Duchu svatý, buď s námi. A tak buď i s těmi, kteří dnes jsou na cestách nebo někde pryč, prosím, požehnej jim. Buď i s těmi, Pane, kteří se na nás dívají přes internet, tak nám všem, prosím, požehnej. Amen. Můžeme se posadit. A pojďme společně zpívat první píseň z křesťanského kancionálu. Petra o oznámení. Krásné dobré ráno vám všem. Já vás srdečně vítám na dnešní bohoslužbě a k dnešnímu krátkému oznámení mám pár věcí.
Tak dnes je od 15 hodin odpolední bohoslužba na Slovanech. Potom upozorňuji, že biblické hodiny v úterý tak v prosinci nejsou a ve středu tak je pravidelná brigáda v kazatelském bytě, tak prosím všechny brigádníky, aby přišli nebo aby se aspoň přihlásili po bohoslužbě, buď to Tomášovi Fiedlerovi nebo mně. Potom v pátek je dorost od 16.30 a další dorost bude 20. prosince a to bude vánoční dorost a to bude také poslední dorost v tomto roce. Mládež má svoji pravidelnou schůzku taky v pátek od 18 hodin. Příští sobotu, to je 14. prosince, tak je zde v modlitebně dětská vánoční slavnost a to od 15 hodin. A ještě připomenu vánoční program, tak na Boží hod 25. prosince tak se sejdeme na bohoslužbu od 10 hodin, 31. 12. tak nás zve mládež na Silvestr, na sborový Silvestr, a to od 17 hodin. A 1.1. tak bude novoroční bohoslužba od 10 hodin. A jestli máte ještě někdo něco k oznámení? Tak ne, děkuju, to je ode mě vše.
svatýmu. Hledat a zachránit nás, Otec tě s láskou poslal. Prolomit temnou noc, přišel jsi najít spasit, přišel jsi nás vysvobodit. Uslyšel jsi náš pláč, slyšel jsi náš pláč. Kde bych jen byl bez lásky tvé, dál bych ve tmách bloudil. Kde bych jen byl teď bez kříže, ním jsi nás vykoupil. Láska tvá, láska tvá, láska tvá.
ve tmách bloudil, kde bych jen byl teď bez kříže, jím si nás vykoupil. Láska tvá, láska tvá. V tvém náručí jsme v bezpečí, volně můžem dýchat. Píseň a chválu nejvyšší, v tvojí slávě zpívat. Láska tvá, láska tvá. Láska tvá, láska tvá. Jako řeka mě unášíš do svých hlubin. Tvoje vlny se převalí po suchých polích. Tvoje mocné proudy ať mě pohltí. Všechny tvé vůně vším, čím jsi. Do svých hlubin. Tvoje vlny se převalí po suchých polích. Tvoje mocné proudy ať mě pohltí. Všechny tvé vůně vším, čím jsi. Obklop mě svou sladkou blízkostí. Není žádný jako ty, nikdo neudělá to, co ty. O tvoji lásku se opírá. Sláva přichází, když tě chválím, Ježíši. Jako řeka mě unášíš do svých hlubin. Tvoje vlny se převalí po suchých polích. Tvoje mocné proudy ať mě pohltí. Všechny tvé vůně vším, čím jsi. Obklop mě svou sladkou blízkostí. Obklop mě svou sladkou blízkostí. Kdo neudělá to, co ty, o tvoji lásku
co ty, o tvoji lásku se opírám. Není žádný jako ty, tvoje sláva přichází, když je chváním. Ježíši, není žádný, není žádný jako ty. Nikdo neudělá to, co ty, o tvoji lásku se opírá. Není žádný jako ty, tvoje sláva přichází, když tě chválí. Ani krok, nehnu se dřív, než pokyn dáš mi, zůstanu zde ve stišení a vyčkává, zda se mnou půjdeš. Chci mlčky stát, jak němý být, dokud ty sám nenaplní. Nemluvíš, já nechci říct, ve jménu tvé už ani lásku tobě vstříc chci jít. Nečekám, co mi dá, setkání před tebou toužím být. Nežádám nic víc, než si živánek tvůj na duchu poohřát před tebou. Není-li v ní
když Pane můj u toho scházíš. Tobě stříc chci jít, nečekám, co mi dáš, jen nové setkání. Jen toužím být. Nežádám nic víc, než svěží vánek tvůj na duchu poopřát. Před tebou bosí stát, tobě stříc chci jít a nečekám, co mi dáš, jen nové setkání, s tebou jen toužím být. Nežádám Tak milé děti, pojďte ke mně všichni. Já pro vás tady něco mám. To jsem zvědav, co na to řeknete. Tak, pojďte ke mně. Hele, odvážlivec, jo? Nějakej. Kdo je takovej odvážlivec vás? Tak, vezmete si někdo? Jo? Co to je? Kostka cukru? Aha, kostka ledu, správně. Máte taky rádi led? Já ho mám rád v čaji, no. Chcete? Tak, a teď ale bude větší, jako, to bude těžší to druhý, jo. Tak, a proč si myslíte, že tu mám tyhle dvě věci? Já vám řeknu jednu zvláštnost a vy mi řeknete, proč se to děje. Představte si, když dáte bahno a led na sluníčko, co se s tím stane? Led se rozseče. Bahno stvrdne. Tyjo, jak je to možný? Proč se to děje?
to sluníčko přece svítí pořád stejně. Ne? Nebo je tam rozdíl v tom sluníčku? Není ve sluníčku rozdíl, tak je, v čem je rozdíl? Prostě ta voda, která je zmražená v ten led, tak na sluníčku roste. Kdežto bahno se stvrdne a promění. A já vám k tomu přečtu, a nepřečtu, já to tady nemám. Já tam nakazatelně, tak já vám to přečtu, jen co se tam dostanu. Jeden text, o kterém dneska budeme mluvit. A v tom textu je napsané tohle. Posloucháte? Jo. Tam se píše o Pánu Bohu a v jednu chvíli prostě ten Bůh působí tak, že vyhlásí léto Hospodinovy přízně, den pomsty našeho Boha. Dává vám to smysl? Hospodinova přízeň a den pomsty? Dohromady? Jde to udělat dohromady? V jednu chvíli, aby to bylo pro někoho dobrý a pro druhého špatný? Co myslíte? No jde to. Stejně jako sluníčko. Záleží na tom, jak, co má člověk ve svém srdci, protože někdy Pán Bůh působí na člověka tak, že něco roztaje, a někdy člověk působí, teda Bůh působí na člověka tak, že něco v něm stvrdne a třeba to i bolí. Tak záleží na našem srdci, já doufám, že to přežijete ten let a ta podlaha teda taky. Mějte se v besíce dobře a pojďme se společně ještě za vás modlit. Pane Ježíši, děkujeme za to, že ty jsi přišel ke všem stejně, že na nás všechny svítíš, a tak prosím, abychom byli, aby jsme prožili to tvoje léto přízně, aby jsme mohli z toho mít to dobré a ne to špatné. Tak prosím, požehnej v besíce a dej učitelům moudrost, ať to všechno zvládnou. Amen. Tak zdrhejte. Do pusy. Jestli ti spadlo, tak už ne. Do besídky, do besídky. Dneska jsme začínali shromáždění voláním Jana, který byl na poušti a volal Izrael předtím, než přišel Pán Ježíš, tak je volal k tomu, vyrovnejte cesty, připravte cestu, a používal texty z Izajáše. A my tady máme takový adventní rovný věnec, máme dvě svíčky. Nevím, jak, jestli máte doma taky věnec, jestli zapalujete ty svíčky a počítáte ty dny, kdy už přijde Pán Ježíš. A tak dnešní kázání chci mluvit o tom, co opravdu ten Izajáš říká v 61. kapitole. Přece jenom mezi Janem a Izajášem bylo 800 let. Umíte si to představit? 800 let, kdy Izrael si předával z otce na syna tu zvěst, že přijde zachránce, král, vykupitel, ten, kdo konečně přinese svobodu. A pojďme přečíst společně Izajáše 61. kapitolu od prvního verše, jestli máte písmo, prosím, otevřete si je. A tam je napsáno Izajáš 61:1.
Duch panovníka, Hospodina, je nade mnou. Hospodin mě pomazal k tomu, abych nesl radostnou zvěst pokorným, poslal mě obvázat rány zkroušeným srdcem, vyhlásit zajatcům svobodu a vězňům propuštění. Vyhlásit léto Hospodinovi přízně, den pomsty našeho Boha, potěšit všechny truchlící. Ještě se budu modlit. Pane Ježíši, ty jsi naplnil tento text sám na sobě, ty jsi přišel, abychom my mohli v tobě získat svobodu, očištění, věčný život. A tak prosím, dej, ať můžeme teď srdcem vnímat tento text i tvé slovo, to, co nám chceš říct. Tak tě velice prosím, aby si nám jej otevřel, aby si nám jej zasel do našich srdcí. Amen. Izrael čekal krále. Už od doby soudců upadali do područí různých národů. Většinou to byl takový soud Hospodina, kdy opravdu ve chvíli, kdy odpadli od Boha, začali následovat modly, tak je obsadil nějaký národ a oni v úpění se vraceli k Bohu a volali, pane, zachraň nás, my jsme tady a máme se špatně, tak něco pro nás udělej. A Bůh ve své milosti je většinou zachránil. Byla to nějaká boží výchova. A oni měli představu, že opravdu přijde Mesiáš jako potomek té davidovské linie, král, který politickým způsobem převezme moc. V té době, kdy tam byl Jan, tak byli obsazeni zrovna Římany, museli jim odvádět daně, museli pro ně pracovat, museli některé věci, které se jim vůbec nelíbily, tak je museli prostě nějak akceptovat. Tak se těšili, že ten Mesiáš, kdyby přišel, takže je zachrání. Porazí Řím a Izraelská republika, teda království, by vzniklo zpátky. Radostná zvěst, vyhlásit zajatcům svobodu, vězňům propuštění, den pomsty. A když přišel pán Ježíš, tak najednou museli přijmout, že to není, jak si mysleli. Ježíš přišel a jeho zájem nebyl o politickou moc, ale chtěl změnit a osvobodit lidská srdce. Nešlo o království, to izraelské, nešlo o politiku, ale o duši člověka. Pán Ježíš řešil srdce, hřích, vnitřní svobodu. A ten boží řez, který tam můžeme vidět, není Izrael a pohané, ten se vede vevnitř v člověku. A od té chvíle museli přijmout Židé, že už to jejich jako místo, to navždy zůstává v tom božím srdci. Izrael tam navždycky bude hluboko zapsán. To je ta vina, vinný kmen, na který jsme naroubováni. Ale to důležité je, že přišel pro nás, pro tebe. Přišel pro Římany, to bylo pro ně neuvěřitelné. Přišel pro Moraváky. Přišel dokonce pro Pražáky přišel. Jo? Pro Čechy, pro Plzeňáky, pro nás, pro všechny, kdo jsme tady. A ještě víc pro ty, kteří tady nejsou. To první, co jsem chtěl trošku zdůraznit, je, že od nějakých politických cílů a ambicí, tak mnohem víc je to o našem srdci. O proměně lidského srdce. Takže to všechno, co tam čteme, je vlastně duchovní zaslíbení.
To se týká našeho srdce. A když mluvíme o evangeliu, tak častokrát spojujeme i v písních a v těch květnatých promluvách ty slova jako nekonečná milost. Nikdy nekončící milost. Že jo? Nebo věčná láska. A někdy máme takovou tendenci to spojovat spíš s námi, než s Pánem Bohem. A to, co tím chci říct, je, že Bůh je nekonečný. Bůh má věčnou lásku. Bůh stojí mimo čas, ale ne my. Milost pro nás je konečná. Rozumíte mi? Až doteď trvá Boží milost. Díky, Pane Bože, děkujeme za tvou milost. Ale jak dlouho ještě bude trvat, nikdo z nás neví. Protože nevíme ani dne, ani hodiny, kdy Pán Ježíš přijde. No ale taky nevíme ani dne, ani hodiny, kdy nás překvapí ten přechod na věčnost. Ale jsou taky další důvody, další hranice, které v tom evangelium a v té Boží milosti můžeme nacházet. A o nich budu ještě mluvit. Žijeme jako křesťané, někdy žijeme tak, jako by Boží nekonečná milost znamenala, že nakonec všichni budou v nebi. Jako kdyby ta Boží láska věčná a ta veliká láska nakonec očistila všechny a všichni se dostanou do nebe. Ale to je lež. To není pravda. Co čteme tady v tomto oddíle? Všimli jste si toho? Duch panovníka Hospodina je nade mnou. Hospodin mě pomazal k tomu, abych nesl radostnou zprávu, můžeme říct evangelium, zvěst pokorným. Poslal mě obvázat rány zkroušeným srdcem. Vidíte to? Je tam podmínka. Je tam jakási hranice a ta hranice je, že Bůh, aby mohl působit, aby mohl jednat ve tvém životě, tak potřebuje pokorné srdce. Rozumíte mi? Pokorné srdce. Nebo zkroušené srdce. My velmi dobře známe ten opak, setkáváme se s ním velmi často v tomto světě. Taková ta sebejistota, nezávislé, pyšné myšlení člověka. Já to zvládnu, já to dám, já jsem dobrý. Ale vůči Pánu Bohu, vůči němu potřebujeme mít pokorné srdce. A víte proč? Protože to odemyká tohle zaslíbení. Pokorné srdce uvolňuje Boží požehnání. Pokud máš pokorné srdce, tak je Bible plná krásných zaslíbení. Zaslíbení, které platí pro tebe, pro tvůj život. Zaslíbení, které jsou naprosto aktuální. Je to zvěst plná naděje. Pokud máš pokorné srdce, tak se písmo proměňuje v lékárničku, v hojivou mast, skrze kterou jsme uzdravováni Duchem Svatým. A velmi často se dnes setkávám s křesťany, kteří mají dokonce i tu odvahu se zeptat, ale proč ke mně písmo nemluví? A proč neslyším Boží hlas? A proč je to tak těžký? A už jsem minule v kázání odpovídal, dával jsem takové dva body, důvody, proč se to děje, protože mu nedáváme svůj čas, to byl jeden. Ten druhý je, protože v našem životě je příliš hlasitý, příliš mnoho hluku v
v tom srdci máme příliš mnoho hluku, přes který neslyšíme ten tichý, jemný hlas Ducha Svatého. Ale dnes chci dát další dva body do tohoto seznamu, které si můžete tak nějak vnitřně si na ně odpovědět. Ten první, už jsem o něm mluvil, vyplývá z toho textu. Pokud jsme nepokorní nebo pyšní, pokud máme takovou tu představu, já to dám, já to zvládnu sám, tak najednou Bible přestává mluvit. A ty boží zaslíbení pro mě přestávají platit. A takovým lidem se stává, že postupně od toho Pána Boha prostě odchází, protože už to není jako dřív. Už tak jako to nějak vyprchalo. Už ta Bible moc nemluví ke mně, ztratila aktuálnost. Tak jdu dál. A přitom zatím stojí jejich srdce. Ten druhý důvod, o něm se moc nemluví, ale Bible o něm mluví velmi jasně. Na vícero místech, já tady mám pouze jedno, je to v Deuteronomium 18:10 a to je výčet věcí, doslova písmo říká, ohavností před Hospodinem. Umíte si, používáte slovo, to je ohavnost? Už dneska moc ne, že jo? Ale dneska bychom řekli, fuj, to je hnusný. Prostě ohavnost. A poslouchejte, co tam je napsáno. Ať se u tebe nevyskytuje nikdo, kdo by provedl svého syna nebo dceru ohněm. Věštec, obírající se věštbami. Mrakopravec, ani hadač, ani čaroděj, ani zaklínač, ani ten, kdo se doptává duchu zemřelých, ani jasnovidec. Ani ten, kdo se dotazuje mrtvých. To je takový seznam, který můžeme najít v trochu jiné podobě i v Novém zákoně a na dalších místech. Milí přátelé, žijeme v západní kultuře, která na takové věci nevěří. Je to tak? A přitom jsou toho plné noviny, televize, internet. A kde kdo se zabývá tím, jaký je dneska horoskop a jaké je znamení a podobné věci. A ve filmech a v dalších seriálech toho jsou taky velké spousty. Je to pro nás těžké se tomu vyhnout. A ta špína, prostě, o které jsem teď mluvil, ta plave všude okolo nás. Umíte si to představit? Když přijdete, zaplavete si v té přehradě a ona je plná sinic. A vy to cítíte, jak jste špinaví. A nebo stalo se vám někdy, že byste spadli do žumpy? To je smrad. A to nemluvím o tom, že by to člověk jako jedl. Jo? To je jenom, že se v tom namočil. Znáte ten pocit, když si sednete v tramvaji a teď je tam cítit to psí hovínko? A jak člověk tak nenápadně kouká na ty podrážky, kdo to zase chytil? A takhle to přesně je s náma. Brudíme se tímhle světem a prostě ta špína se na nás lepí. A Pán Ježíš, když měl své poslední chvíle s učedníky, tak to řešil. Vzal zástěru a šel jim umýt nohy. Milí přátelé, i to byl duchovní čin. Pán Ježíš říká, i ty potřebuješ umýt. Ty potřebuješ, a záleží na tom, každý jsme na tom jinak. Někdo se namočil víc a někdo opravdu spadl do žumpy. A tak je i potřeba takhle individuálně přistupovat k té očistě. Někdo stačí jenom, že se umyje nohy. A někdo jiný potřebuje hloubkovou duchovní očistu. Rozumíte mi? My to trošku ignorujeme. Ale důležité je, že ve chvíli, kdy máme pocit, že Bůh nemluví, nebo písmo
už není tak aktuální. Stojí za to vrátit se na začátek. A jsme v období adventu, jsme ve chvíli, kdy opravdu Pán Ježíš přichází k těm, kdo jsou připravení v srdci. I dnes. A tak to, co chci říct, je, že i ty potřebuješ umýt nohy. A možná někdo i něco víc. A i pro tebe platí Boží zaslíbení. I pro tebe se Bible stává živou, hojivou mastí. Pokud se umyješ, tak znovu a novým způsobem k tobě bude Bůh mluvit. Rozumíte mi? Období adventu není jenom to, že máme uklidit barák nebo byt. Už máte uklizeno? Už máte na pečíno? To je dobře, já taky ne. Ale máme se věnovat svému srdci. Je to čas, kdy můžeme připravit sami sebe. Tady v tom textu jsme to četli a mluvil jsem o tom ve slovíčku pro děti. Bůh svítí na každého z nás a přitom u každého se to projevuje trochu jinak. Všimli jste si toho? A je to obraz, ten led a ta hlína, každý si pod tím může představit něco jiného. Ta Boží přítomnost působí. A v jednom případě to v nás může něco rozpouštět, co potřebuje jít pryč. Nebo v jiném případě může Bůh způsobovat v člověku určitou tvrdost, zatvrzelost a pak i soud. A v Biblii je to velmi často spojené dohromady. Tady dokonce jedním dechem bychom četli vyhlásit léto Hospodinovi přízně, den pomsty našeho Boha. A co by si chtěl ve svém životě ty? Po čem toužíš? Po létu Hospodinovi přízně? To je pojem v Biblii. Nevím, jestli víte, co zatím se skrývá. Představte si v dnešní době, že byste měli hypotéku a teď by nastal den, ten rok Hospodinovy přízně, milosti a najednou by vám tu hypotéku škrtli. Neuvěřitelný. Všechny vaše dluhy, pozemky, které jste museli prodat, tak by vám byly vráceny, rodové pozemky. To byl Boží záměr, to je léto Hospodinovy přízně. Umíte si to představit? Já ne. Ale takhle to dělá v našem srdci. Odpouští, zapomíná, čistí, dává milost. Bez podmínek, jenom ze své lásky. Já někdy slyším takovou tu otázku, jak může Bůh mít tak velkou lásku a přitom být tak krutý, že posílá lidi do pekla. Že dopouští takové zlo na zemi. A milí přátelé, ono je to trochu opačně. Bůh dělá všechno proto, aby nikdo z nás neskončil v pekle. Bůh a Vánoce to připomínají, přišel v lidském těle jako dítě, aby každý, kdo k němu přijde, mohl získat odpuštění a život věčný. Nabízí jej tobě to odpuštění, to evangelium, tu radostnou zprávu nabízí všem tvým spolupracovníkům. Nabízí to každému členu tvé rodiny. Nabízí to všem tvým přátelům, každému tvému kamarádovi to nabízí. Nabízím odpuštění skrze tebe. Bůh nabízí odpuštění
tvým přátelům skrze tebe. Míváte tady betlémské světlo? Myslím, že 21. jej skauti dovezou do Prahy a pak jej budou distribuovat do celé České republiky. Je to krásná tradice, je to krásný obraz. Ale co ve skutečnosti tenhle obraz znamená? Víme, že tím světlem je Kristus. A to, co máme sdílet, je evangelium. Takže tento obraz, jeho naplnění nastává ve chvíli, kdy druhému člověku řekneme o Ježíši, o Kristu, o pravém důvodu, proč jsou Vánoce. Když si najdeme chvilku a sdílíme se s lidmi okolo nás, s rodinou, přáteli, kamarády. A tak já vám přeju, abyste v tomto roce to pravé betlémské světlo šířili kolem sebe. Abyste svým pokojem, svojí láskou, svým stišením šli proti proudu dnešní doby. Abychom se společně vykašlali na ty nákupy v nákupních centrech a honičky za slevami a já nevím co všechno. Pojďme společně si odpočinout v Boží náruči. Pojďme společně svítit jako betlémské světlo. Dejme sebe druhým. Dnes jsem začal tím, že izraelský národ čekal politického vůdce, krále. Jenže Bůh pro ně připravil duchovní svobodu, proměnu lidského srdce. Příprava na Kristův příchod je příprava mého srdce, tvého srdce. A my potřebujeme duchovně umýt ty naše nohy jako učedníci. A u každého je to trochu jinak. Někdy stačí málo, jindy je potřeba hluboká duchovní očista. Ale v obou případech potřebujeme to pokorné srdce. Boží zaslíbení se pro tebe odemyká, pokud máš to pokorné srdce. Ta Bible je plná zaslíbení, která platí. Stává se aktuální, stává se radostnou zprávou, zvěstí plnou naděje, může být tou hojivou mastí, kterou Duch Svatý používá k tomu, abychom byli uzdraveni. A tak nesme v tomto čase to betlémské světlo v sobě, svým přátelům, blízkým, kamarádům a známým. To je moje přání, to je moje touha, aby i tady na tomto místě svítilo betlémské světlo. Aby ve tvém srdci, ve tvém okolí, u tvých přátel svítilo toto světlo. Pojďme se společně připravit na Vánoce. Pojďme společně oslavit ten Kristův příchod. Pojďme se modlit za ten čas, který nás čeká. Bude možnost si vzít dovolenou, bude možnost opravdu vyjet třeba i na hory nebo přijet k našim blízkým, známým. Pojďme se za ně modlit. Tam to začíná. Modleme se za to, aby i naše srdce spokornělo. A já nechci, abychom měli takové ty myšlenky, já to nedokážu, já jsem k ničemu. To je falešná pokora, přátelé. Ale Bůh chce, abychom řekli, já to s tebou, Pane Bože, dokážu. Já s tebou půjdu. Já s tebou to zvládnu. Amen. Pojďme zpívat píseň z kancionálu. Jsem hledal oblíbenou píseň mých dětí, Poutničkové, kam kráčíte, a ta už v novém kancionálu není. No, tak si někdy zaspíváme. Budeme zpívat píseň číslo 4.
Máme příležitost k modlitbám. Pojďme povstat a můžeme krátce a nahlas reagovat na toto slovo. Povstaňme, prosím. Každého, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl věčný život. Jak tobě děkujeme. I v tyto dny vzpomínáme s láskou náš drahý spasiteli, když jsi se vstoupil na tuto zem. S láskou vzpomínáme, i když jsi prošel s námi na tuto zem, na této zemi. Pomáhal jsi, radil, vedl, podpíral, posiloval a připravoval jsi nás na království nebeské. Jak tobě děkujeme, že můžeme v tyto dny, adventní dny, připomínat tvůj druhý příchod, druhý advent, kdy přijdeš na tuto zem. Ty už přijdeš s láskou, přijdeš už i soudit. Prosíme tě, buď milosti, pomáhej milí každému z nás, abychom tak žili, hlásali, šířili slavu tvoji, slavu na zemi a pomáhali, zvěstovali zvěst i v tomto městě, aby mnoha duše přišla k poznání, přijali tebe, aby tak na ten druhý příchod se byli připraveni všichni. Prosíme tě, Duchem tvým svatým nás posiluj, chráň, veď a buď s námi. Amen. Pane Ježíši, já ti děkuju za to, že byl advent a prosím tě o to, aby jsme tak ten čas nepromarnili. Prosím tě moc o to, aby každému z nás si otevíral věci, které je potřeba řešit, abychom to nenechali být. A zároveň tě prosím o to, aby si nám dal odvahu a moudrost v tom, jak sdílet evangelium s lidma kolem nás. A tak to dej, aby to bylo něco, co nám opravdu jde. A aby jsme pro to mohli něco udělat. Amen. Bože Otče náš, děkujeme ti za ten největší dar, který jsi měli obdržet, že jsi nám dal svého jediného syna. Děkujeme ti za to slovo, Pane Ježíši. A tak prosím, aby si nás posiloval, abychom my uměli svítit svému okolí a uměli předávat tvoji velikou lásku, kterou si nám projevil. Abychom, Pane, posilovali sebe, svoji rodinu, ale své okolí. A tak ti za všechno děkujeme, že se můžeme k tobě se vším obracet, nebo ty si to naše učíš. Děkujeme. Nebeský Otče, já ti děkuju, že jsi přišel na tuhle zem. Děkuju ti za to, že jsi přišel, protože jsi nás měl rád. A tak tě prosím, abychom mohli být dobrým světlem, abychom byli čisté nádoby, skrze které záříš ty. Tak ti dávám tu ruku i ty akci, které se chystají, prosím, za vánoční slavnosti na Božské srdce. A děkuju ti, že to může být dělat s tebou pro tebe. Amen. Amen. Že nejde o moc světskou, ale že jde o to, abychom byli očištěni od všeho zlého, od všeho, co nás tak zatěžuje a odděluje od tebe. Ty jsi přišel proto, abychom měli znovu naději na vrácení k tobě.
prostotě a v té čistotě. Že jsi přišel i proto, abychom tu lásku, kterou ty máš k nám, šířili. Aby ta radostná zvěst evangelia nezůstala u nás, ale abychom byli tím světlem pro tento svět. Tak tě prosíme, abychom takovým světlem dokázali být. Abys nás vedl, abys nás posiloval, abys nás očišťoval, aby tak mohli plnit to, k čemu jsi nás povolal. Děkujeme za ty dny adventu, abychom si připomínali, že takhle milost je obrovská, nesmírná, že bez ní nemůžeme být, ale že je konečná. A že nevíme, kdy pro mne, kdy pro tebe právě končí. Tak prosíme, Pane, buď s námi, veď naše kroky, abychom stačili v tom čase, který nám přidáváš, se očistit a přiblížit se k tobě. Amen. Děkujeme, Duchu svatý, že nám v srdcích si připraven dát vše do pořádku. Děkujeme, Duchu svatý, za to, že to děláš z lásky. Děkujeme, Pane Ježíši, že skrze tu tvoji oběť jsme mohli získat ten dar v tobě, lásky, nové srdce, nový život. A tak prosím, dej, ať v tomto čase se oproti celému světu můžeme spíš sklidnit a zastavit. Dej nám k tomu sílu, odvahu jít jinak. Dej, ať jdeme k tobě. Očekáváme na tebe. Přijď, Pane Ježíši. Amen. Amen. Můžeme se posadit? Teď budou ještě dvě chvály, děkuju. A také prosím o košíčky. Jsme velice vděční za vaše příspěvky finanční a nejen finanční. Ono je to i obětavost v kavárně a na dalších místech, tak jsem za to velice vděčný a prostě děláme to pro Pána Boha, ale i pro sebe navzájem. Tak pojďme zpívat, chválit Boha a pak ještě zazní požehnání. Patří ti sláva i čest. Ty jsi Pánem vší země, ať jméno tvé zní do nebes. Beránku, Beránku, patří ti sláva, patří ti sláva i čest. Ty jsi Pánem vší země, ať jméno tvé zní do nebes.
patří ti sláva i čest. Ty jsi Pánem vší země, ať jméno tvé zní do nebes. Beránku, patří ti sláva, patří ti sláva i čest. Ty jsi Pánem vší země, ať jméno tvé zní do nebes. Chvála, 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 ať zní. Chvála, zpíváme, nikdy to nevzdáme, v těžkostech zpíváme dál. Jen tebe chválíme, za tebou kráčíme dnem i nocí, písně ti zpíváme, nikdy to nevzdáme, v těžkostech zpíváme dál.
vidím jeho lásku, která snívá každý říct, celá zem zpívá jen. Hosana, hosana, hosana králi králů, hosana, hosana, hosana králi králů. Hosana králi králu.